Ahoj děcka, děkujeme vám, kteří jste přijali pozvání z našeho minulého videa a zapojili jste se do nové modlitevní sítě. A vy ostatní máte možnost nám do neděle 13. února napsat na e-mail či prostřednictvím naší mobilní aplikace a my vám rádi pošleme modlitevní kartičku. A teď už si pojďme odpověď na další otázky, které nám od vás přišly. A je tu první otázka. Týká se nedělního evangelia. Co to je být blahoslavený? V evangeliu této neděle používá Pán Ježíš hned 4x slovo blahoslavení, které, jak mi asi děcka dáte za pravdu, v běžné řeči téměř nepoužíváme. Ježíš říká blahoslavení chudí, hladoví, plačící, nenávidění kvůli víře ve mně. Co to ale znamená být blahoslavený? Dá se říci, že to znamená být šťastný. Co znamená být šťastný, si už umíme představit. Ale není štěstí jako štěstí. Šťastní jsme, když dostaneme ve škole výbornou známku, náš tým vyhraje zápas nebo medaily, když dostaneme vysněný dárek, když se nám daří a máme úspěch. Ale spokojit se jen s tímto štěstím je málo. A kdo se spokojí jen s tímto málem, přijde nakonec o vše, nebude mít nic. Děcka, Ježíš nám ukazuje cestu k nekončícímu štěstí. To slovo blahoslavený ve skutečnosti znamená být šťastný božsky. Tedy tak, jako je šťastný Bůh, tak můžeme být šťastní i každý z nás, já i ty. A jak na to? Být šťastný jako Bůh, který je láska, znamená milovat jako Bůh. No a tady je problém. Když se na sebe pravdivě podíváme, vidíme, že nám to nejde, že na to nemáme. Nedokážeme milovat druhé jako Bůh. Jsme chudí na lásku, potřebujeme Boží pomoc. Poprosili jsme profesora Wolfika o nějaký názorný příklad pro lepší pochopení a zapamatování. Takže předáváme slovo do našeho výzkumného a školícího střediska. Ahoj, mají malí, milí badatelé a badatelky. Nad úkolem od otce Romana jsem si chvíli lámal hlavu. Jak názorně přiblížit, že je ten, kdo je chudý, hladový a plačící, pronásledovaný, bude božsky šťastný. A s pomocí Boží jsem na to samozřejmě přišel. Pojďme se na to společně podívat. Tady si vyrobíme nakloněnou rovinu, takový kopeček. To bude naše životní cesta. No a tato kulička nám bude představovat nás, ne nebo tebe. Náš cíl je dostat se nahoru k Bohu do nebe. Pokud si kulička, tedy my, budeme spokojeně myslet, že tam nahoru se sami nějak dostaneme, že stačí to, jak na tom jsem, tak přijdu i o to, co si myslím, že mám, no a na co spoléhám. No je potřeba pochopit, že nestačí, co mám, moje schopnosti a úspěchy, ale že potřebuju pomoc, že jsem chudý. Bez lana Boží, lásky, milosti, milosrdenství se nahoru nemám šanci dostat. Tak já předávám slovo zpět otci Romanovi a ahoj zase někdy. Děkujeme profesorovi Wolfíkovi za jeho názorný příklad. A teď se společně modleme. Pane Ježíši, díky, že už vím, jak být blahoslaveným. Mrzí mne, přiznávám to, že nemiluji dokonale, často chybuji. Pomoz mi,
ať to nevzdám. A toužím hladovým potom, abych miloval jako ty. Dej mi prosím potřebnou pomoc, protože bez tebe to nezvládnu. Amen. A pojďme na druhou otázku, kterou nám poslala Tereska. Jaká bude nová hitovka DJ Lupíka? Děkujeme Teresce za otázku. Ta určitě zajímá i vás ostatní. A zeptáme se DJ Lupíka, jestli by ve svém repertoáru nenašel nějakou další písničku. Třeba takovou, která by se hodila k dnešnímu tématu blahoslavenství. Ano, mám pro vás připravenou jednu skvělou vypalovačku, ukazovačku, ve které se zpívá, že zkrátka na některé věci jsme malí. Jmenuje se Jsem v boží armádě. Tak jdeme na to! Jsem moc malý, abych byl vojákem, jezdil na koni s puškou podákem. Jsem moc malý, abych byl vojákem, jsem v boží armádě. Jsem v boží armádě, jsem v boží armádě. Jsem moc malý, abych byl vojákem, jsem v boží armádě. A teď pojďme na druhou sloku, ta je speciálně pro holky. Jsem moc malá, abych se vdávala, dítě chovala, plenky máchala. Jsem moc malá, abych se vdávala, jsem v boží armádě. Jsem v boží armádě, jsem v boží armádě. Jsem moc malá, abych se vdávala, jsem v boží armádě. A pojďme, dáme si ještě třetí sloku. Jsem moc malý, abych byl pilotem, létal v oblacích, jezdil týrákem. Jsem moc malý, abych byl pilotem, jsem v boží armádě. Jsem v boží armádě, yes sir. Jsem v boží armádě, yes sir. Jsem moc malý, abych byl pilotem, jsem v boží armádě, yes sir. Ano, zpěváci a zpěvulenky. Někteří z vás jsou ještě malinci, ale uvidíte, že brzy vyrostete a možná, že z vás bude pilot, voják nebo dobrá maminka. Ale pro každého z nás platí, že na některé věci budeme malí a bez pomoci velkého, toho největšího a nejvyššího, to nezvládneme. A tak se ho držte jak klíšťata. Ahoj a napiš. Děkujeme DJovi Lupíkovi za písničku. A pojďme na třetí otázku, kterou nám poslala Klárka. Proč se Ježíš píše jako Jesus? My v češtině oslovujeme Božího syna jménem Ježíš. Ale v zemi, kde se Ježíš narodil, mu říkali Ješua. Tak ho oslovovala i jeho maminka Maria. V latině zní toto jméno Jesus. Tak se to píše i v angličtině, ale vyslovuje se to Jesus. Jinak se to asi řekne v čínštině, nebo někde v Africe, či u Eskimáku. A to je moc krásné. Může nám to připomenout, že Ježíš je tu pro každého. Pro lidi všech jazyků, kultur, každému chce být blízký, každému nabízí své přátelství a pomoc. A víte, děcka, že jméno Jesus je skryto i v logu našeho Vlčího doupěte? Stojí tam Já jsem s tebou stále. A ta zvýrazněná písmenka nám říkají i kdo? Jesus. Anglicky Jesus, česky Ježíš. Ano, Ježíš je pro nás, kteří jsme v něj uvěřili, tím největším a nejdůležitějším superhrdinou. Proto máme Ježíšovo jméno v úctě, chceme si ho připomínat
a jsme na něj hrdí. V našem e-shopu máme k dostání trička, propisky, klíčenky, svíčky s naším logem, tedy i se jménem Jezus. Jako třeba toto skvělé tričko, které ukazuje, že máme Ježíše rádi a že je pro nás důležitý. A to by bylo pro dnešek všechno. Těším se na vás zase příště. Ať vám všem žehná Bůh Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. A nezapomeňte, v pondělí 14. února začínáme společnou modlitbou naši modlitevní síť. No, musím si to trochu natrénovat, než to bude všecko naostro před mojimi malými badateli. Takže, tak, výborně. Tak, to půjde. Ja, Puňťo, ne, Puňťo, vrát to sem.